Ale vemte si to, že teďka poslední dobou si každý, co se týká pronájmu, domluví se mnou prohlídku. Jo, já tam dorazím, třeba do obchodáku jsem měla dohodnutou prohlídku, že přijede ten člověk a odveze nás na tu prohlídku, jo. A pak čekala jsem tam asi skoro hodinu, což je pravda. No a pak mi přišla hlasovka ve stylu, haha, budeš bezdomovec, jo. To je jedna věc. Pak jsem si domluvila další prohlídku. Věřila jsem, že to fakt bude prohlídka bytu. No, dojela jsem až skoro na konec Prahy, prostě na konec Modřan, jo. Mrzlo, sněžilo, fakt mi byla zima. Do toho jsem byla ještě nemocná, ještě trochu jsem, ale v pohodě. No a nechal mě tam půl hodiny čekat v tom mrazu a pak napíše, že si to rozmyslel, tak se mi nedivte, že se bojím někomu věřit. Nezlobte se na mě, ale já bych byla vážně nerada, kdyby si někdo ze mě dělal s prominutím prdel, protože já opravdu v tomhle týdnu se musím stěhovat. Makléř už začíná být na mě nepříjemný. Mě to nebaví od něho poslouchat, protože svých starostí mám dost a opravdu prostě potřebuji byt. Já bych se s vámi dohodla, dobrý den, ale vemte si to, že teďka poslední dobou si každý, co se týká pronájmu, domluví se mnou prohlídku. Jo, já tam dorazím, třeba do obchodáku jsem měla dohodnutou prohlídku, že přijede ten člověk a odveze nás na tu prohlídku, jo. A pak čekala jsem tam asi skoro hodinu, což je pravda. No a pak mi přišla hlasovka ve stylu, haha, budeš bezdomovec, jo.